Tam je testovní hru, aby to úplně nějak pochopil, ne? Nebo chápe to? Já si myslím, že to hrám, já vím, jak On se to to chápe, hrá. on to chápe. Budu ti věřit. Netuším, Hodí to. co mám robit. Kamo, já netuším, co mám robit. Tak toto je nejlepší hra, proč jsem to životě nehrál? No vy vždycky ten, co má hlas, jo? Těle u Lower Engineu a break od tam, ať odešel. Já jsem teďka v elektrice. Ano, ale odešel si z toho Lower Engineu a tam bylo tělo. Jo, dělal tam to vycentrování té trysky, nebo co to je. Já si myslím, že ja neviem, ja som sa pol hodinu sral s meteoritmi, lebo proste ja som to prvýkrát a ja som myslel, že to bude jednoduchšie, však tí youtuberi 4 krát kliknú a majú meteority a ja som tam 10 minút stál pri tom a vy ste všetci zmizli a potom som chodil sám všade. Jaj. Ale Kotyho som tak nenápadne videl, aj Matvesa, ale tak To tak byl u kamer a potom jsem šel nahoru a on šel do elektriky, pokud se nepletu. Ja som bol v tej blbosti, čo ti ukazuje, že kde sú počty ľudí. A tam som Jaká? videl, že vľavo hore, ja neviem čo to je za miestnosť, bolo strašne veľa ľudí. A kde bolo Jo, tam to bylo v mŕtvola? reaktoru nejspíš. V Lower Myslím, Engineu. že má, takhle mi to nevím teda. No Dole vlevo. ja si myslím, že môžeme skipnúť. Ne, tak A jo, skipujeme. můžeme. Tak, že je nás dost. Kamo. Dáme tásky. Dali ste anonymné voty? Prečo? Prečo nie, prečo nie? Okay. No one was ejected. Skipped. To je najlepšia hra, kámo. Toto už... To, kašľa na Minecraft. Hlavně jak na streamu, že já to nikdy nezapnu, mě to nebaví ta hra. Presne som to čakal, to je svinia. Našel jsem mrtvé tělo před Bad Bayem, jak je chodba do Upper Engineu. A neviděli jste někdo druhou mrtvolu? Jsou dva mrtví? Neviděl. Na tom bouty jeho jsem viděl onom storyť naposledy. Jo, to jsem viděl taky, já jsem potom šel do Ale... kafeterie nahoru a on šel, myslím, do dolu, prostě šel někde, nevím. Vlastně teď byl dole pod reaktorem. A Jo. někdo někoho viděl někde tam vlevo nahoře? Já jsem Ale byl viděl teďka jsem vlevo proběhnout nahoře, ale... Skvertyho, ale nevím. Každopádně teď musíme Já jsem... hlasovat, je nás pět a nejspíš jsou No. jakože dva vrazi, jelikož nás ubylo dva. A kdo byl No, dole pod reaktorem? No, Já. já. Ale viděl A jsem tě, jak potom běžíš si někam šel kam? nahoru. Co? Potom si šel kam? No, já jsem šel jako směrem do reaktoru. Šel jsem se podívat na No. kamery to, kde kdo je. A Squeezy, ty jsi teda byl kde? Já jsem To je taký refiloval sviniar. gas station u Upper Engineu. To je taký sviniar. Kousek bylo to tělo, to jsi neviděl? Hmm. Rychle, voutujeme, koho voutujeme? Já plovatek, já nevím plovatek, koutý, podle mě. Je to koty. Je to koty, je to koty, je to koty. Určitě to musí být koty. Když bys to byl koty, tak neříkej, že jsi to byl, jo? Aby prostě, jakože prostě No, všechno byl to tak, jak... on, lebo to čtyřa iba. Byl to. Hoši, mi to No, spadlo. já len... Next time? Yeah? Kto to bude sranda? OK, našiel som telo v tom, kde sa strieľajú tie meteority. Ja neviem, jak sa to volá, ale... Počula, Daniel. Ještě předtím, než jsem šel, tak tam byl break po mně. Ta přede mnou, po mně přišel break do outučka. Takže, tady myslím si, že to je break. Může se tam viděl někdo Kotyho nebo něco takového? On šel za Já jsem doleva. viděl jenom zeleného a ten byl se mnou v tom foutučku. Že za začátku Já jsem šel šel ze doleva. zhora. A to je všechno, co já o něm vím, že ze začátku šel doleva.
No, jakoby já jsem tam šel a tělo tam nebylo, takže buď se tam někdo vmetnul, nebo šel někdo z kafeterky. Nebo kdo? No ale kde šel? Byl ten říkal, že ho našel ve Weapons a tady se řešilo něco, že Daniel Lexe a Break, tak nevím. No, já s Danem jsme střelili meteority a potom no. Jsme šli do autučka, nebo Dan šel asi do navigačky, protože tam po mně přišel Break, tak nevím. Tak Break nebo Dano? No Dani, já jsem viděl těma posledného, já jsem viděl těma posledného. Yes! Kousty motly! Yes! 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 Kámo, toto je... Kámo, tak toto je top. GG boys. Tak to dobré. Nice. To byla top. Next time. Pojďme na to, hoši. Pojďme. Můžeš mi, ještě než začne, můžeš mi někdo vysvětlit, jak se robí ta zasraná karta? Musíš to swipenout, vytáhnout z peněženky a swipenout. A jak se to tam swipuješ, jak jsem to 4x swipol, no dobré, možno. Ale nepomalu, nesmíš ani rychle, ani pomalu. To je sračka. Tak nějak dobré. Musíš tak gently vysvětlit. Dobré, Brtrik, vyraduj se. Takže, šel jsem z adminu, kde jsem tě potkal, a šel jsem přes storage do elektriky a byl tam fialový. Mohl to být ventkill, protože... Byla v něm ještě kost. Já nevím, kdo šel někdo s ním, nebo něco takového? Já jsem jediný šel doleva a šel jsem si rovnou udělat medscan. A to je všechno, co já vím, já jsem za tu dobu nic nestihl udělat. No, já jsem byl jenom s Boltem v adminu. Hele, já byl z začátku soudů v kafetérii, kde jsem stahoval data a pak jsem jako vyhazoval to listí a teď jsem šel do adminu na kartu a aha. Odevzdat ty data. Teraz koľko ľudí musí zabiť ten jeden impostor, aby sme prehrali? Aby byl jeden a jeden. Že jeden impostor a jeden ten... Ešte ty ani môžu zabiť. Asi môžeme skipovať, pokud nemáme informáciu. Ja si myslím, že môžeme skipovať. Protože i kdyby je jenom to... jeden, teďkom nejsou dva, takže on musí minimálne ešte zabiť hodne lidí. Pět lidí zabiť a nebo vyvoltovať. Toto je top. Ne, to bude on. To bude on. Ne. Já mu neverím. Kámo, já se tě bojím. To je pohoda. Já si tu spravím najdlhší task. A jsme prehrali. Hoši, tak tohle to byl nejvíc izvin, který jste mi mohli dát. Můžeš říct, jak ty děláš to, že jsi pořád impostor? Můžem se opýtat. To je ten gentle obleček, víš co? Jinak bych nebyl ten impostor. Všichni vždycky chodí tam jo, k tomu, aby kolo, tam vždycky byli hned jako toho Kubu. A najednou prostě všichni to tam není. Jako jo, a chtěl bych říct, že když někdo dává ad, tak jakože chci, abyste šli za ním, jo? Já jsem proto za váma chodil a furt jsem stepoval na místě, abyste šli za mnou. Já jsem měl scan, takže jsem se chtěl jakože očistit před váma. Next time? Ježišmarja! OK, našel som Kotyho v kateférii, tuším mi to napísalo, taká tá... Tá miestnosť, tak sa spawneš, ne? Ne, tak to je to, ne, tak to nebolo kateféria. Ono je veľmi ťažké pre mňa povedať, kde som, ale... Je tam počítač u toho?
od elektriky som išiel doprava a tuším dole. Teraz si fakt nepamätám. Command, možno? Ale prečo mi to napísalo? Malinká miestnosť, nebo veľká? Tamka malinká to bola, malinká, fakt malinká. Tak to je command, no. Budem počítač, hej, budem počítač. Tuším, áno, áno, boli, tuším, áno. Jo, to sú command. Deep, ale nejsem si istý. Inak, viete, čo je môj najväčší problém, tak že... Že, no, daj, Daniel. Môj typ je skvízy, pretože ak byli svetla, tak ja som šiel do elektriny a problém skvízy. Ja som udělal kartu, vypli sa svetla. Jsem šel a dojel jsem kartu, tak jsem šel na ty, tak jsem to šel fixu na skvizi, šel přímo zprava, doleva ze sporu, nebo ze zhora, nejsem si jistý, prostě šel zprava. A ze zhora nemohl jít, protože tam jsem šel já. Je, takže sa ventol. Já jsem byl... Ne, on ho tam zabil a potom šel prostě doprava, prostě zepil, vypl světla, zabil a šel to jakože opravit, chápeš? Jo tak. Jsem si jistý, ale mám podezření. No, jestli si nejsi jistý si, tak bych to skipnul, protože jako... Takže skipujeme? Já bych skipoval, protože nás jakože je ještě dost. No tak toto je. Ten hlas prvou to je dal kdo. Podle mě ten kdo je impostor. Kamo to kdo bol, já jsem si to ani nevšiml, keby si to nepovedal, Kubo. Jako, toto už není náhoda, že ja si idem pozrieť kamery a zrazu tam je mŕtvola Dano. Jako... Kto bol ešte na kamerách? Iba ja a Dano. Iba ja som tam išiel pozrieť, hej, lebo ja sa ešte furt zoznamujem s tou mapkou. Jo. A proste išiel som reku, že však viem, že kamery tam sú, lebo už aj minulé kolo som si tam bol pozrieť. A zrazu, tuším, niekto prebehoval. Matves prebehoval, ale neviem kade, lebo ja neviem, čo sú tie 4 miesta na tých kamerách. Ja môžem očistiť, na tenhle ten kill môžu očistiť a vlastne úplne mne a zeleného, akože petrologie, akože jo, Dana. Protože on si dělal down, nebo co to je tam je v admine. Upload. A ja som sa na neho díval, upload. A ja som sa na neho díval, akože jestli to fakt dělá. A ty si to nahlasil, takže my dva to nejsme. A nevím jak vy, kde jste byli třeba z kvízy? Já jsem byl v adminke a já jsem si jezal na admin panel a já jsem viděl, že je to vent kill. Já bych chtěl říct jenom to, že můžu očistit z kvízyho, protože on chodil se mnou a já mám scan. No a Matves je jediný, koho jsem viděl na kamerách a tam vlavo dole, čo je vlavo dole kamera? Nevím, já si nepamatuju, ale... Engine, ten dolní engine, nebo... Já bych asi nevím. Zkusil toho Matvesa. Matvesa. Takže... Já jsem na kamerách nebyl, já jsem na levé straně této kola ani nebyl. No, vlavo, já jsem myslel na kamerách vlavo dole, čo je v kamere vlavo dole, to lebo... Nevím, to nevím. Lebo já jsem tě tam viděl prebehovat, že či to není náhodou odtiaľ... Lebo mně se zdá, že ten pás tam je taký. No já jsem byl celý čas v adminke. Aj, aj. Dobre, môžu? Áno. Je to Bowtie. Prečo si to myslíš? Zelený ani ja to nejsme a skvízi mu věřím. Seš to ty. Prečo? To je alternatíva, ty kokos, že skvízi mu verím. Ne, ale. Ja som skvízi ho videl. Jakože v čom? Jediný kdo, tak by to se dělal na tebe. Počúvaj. To nebyl. Umřel předtím Dano. Ty jsi byl na kamerách s ním. Já jsem byl předtím s Danem Xem úplně na druhé straně mapy, on to nemůže být, já taky ne. Skvízy, teďkom se mnou byl v Medbay na chvíli, potom jsme šli každý to, zase jsem potkal ne, Dana ne, Xe. Ne. Padl další kill. Kdo je Petrologi? To je Dano X. To jsem já, vole. Jo, to je Daniel, aha. Daniel, ty jsi s Kubom, ty veríš Kubovi? Počúvaj, já vím. Ano. Prečo by si mu veril? Byli jsme spolu dvakrát u killu. Dvakrát jsme byli spolu, když padl kill. Ano. A kde byla vlastně mrtvola? Já, čo si? U elektrikly mrtvola. Však jsme nepovedali ani, kde byla mrtvola. Kde jsi byl ty, Bowtie? Já jsem išel najprv dole
spraviť ten gaz, čo tam nalievaš, ten kanister, to som prvýkrát v živote videl. A potom som išiel opraviť... Potom... to som... Čo? Potom som išiel opraviť O2. Ale je to bol taj, že jo? Jo, som to ja, no. Kamo, to je extrémne ťažké. Extrémne. Ale ja som to vyhral. Ty kokos. Inak, Beatty, děkuju, že jsi mě zabil jako prvního, aspoň jsem si mohl udělat večeři. Nice. Next time? Yes, PS. Čo? Čo to odo mňa chce? Jen si vyhodiť list. Jen si daj download. Jen si daj download. Netuším čo to je, ale dá si to. Ježiš, toto je tak totálne super hra. Telo bolo v security roomke. Som rád, že bol taj žije, pretože... Ja môžu očistiť bol taj. Protože šlo vidět, že on neumí ty tasky a dvakrát se vrátil k ampulkám. Jak víš, ono mi to píše, že mám jít pro nějaké kafy, kávu či ne, čo to. Ne, ty máš prostě si dát pauzu a za nějakých 50 sekund, myslím, nebo kolik to je 60, se tam máš vrátit a dokončit to tam to potom. Ježíš, to je jaká sračka. Ale vím, že ty to nebudeš, protože ty by ses tam nevracel. No tak já jsem byl v reaktore, tam jsem si robil ten memory task. A Dano vběhal do security roomky, akurát keď jsem išel do reaktoru. A potom už som sa išiel iba kúknúť a bola tam mŕtva. Kde bol Break? Ja som bol dole, byl som u shieldu, dal som shieldy. A Dano Exa? Ja som dělal... Počkej, co som dělal? Ja som dělal smetí v kafeterce a potom... Počkaj, hoši! Môžu dvaja ľudia robiť smeti? Že majú dvaja ľudia ten istý task? No, ano, asi ano, jo. Môžu. Ja proste byl celou dobu v admíne na tom stole, jak som jak sú tam tí lidi, jak proste jak vidíš. Jo. Skipujem. Má to fest BTV campy na kamerách, takže to je dobré vedieť. Ty kokos, toto je extrémna hra! Čo si? To si robíš srandu. Security. OK, security. Netuším nič. Security to bolo. Zase. Security. A ja som popravde sa vrátil k tým ampulkám. A nejakým záhadným spôsobom som klikol na zlú ampulku, lebo ja som nevedel, že mám kliknúť na tú inej farby. Asi, teda... Červenou, no. Ja som... A potom mi to napísalo, že si debil a znovu som to dal. A potom som išiel... Ja som dělal elektřinu, ty kable v kafeterce, potom som išiel do Medbe, pretože som tam je taky ty lahvičky a čekal som nebo tady, jestli půjdem, že tam pravdu toho byl. Tak som išiel do autučka a udělal ty listy. To je všechno. Ja som přijmul elektřinu v shieldech. Iba shieldy? Ano, a ještě jsem dělal medbay scan. Tak já jsem byl lower engine, jo? Jo, v medbay scan to dělal, no, to dělal. Takže co? Fuha. A co Matves? Já jsem byl v toto. Adminke, tam jsem koukal admin panel. Ale já jsem neviděl, že by byl někdo na pravé straně přišel. Voltujme, skip nebo koho? Jo, to, kdo byl přišel do? Akože, dohovoril, že byl přišel. Já. To je kdo? Ja. Do ryti, ja som nestihol voutovať. Tažno. Squeezy, je to Squeezy. Dělal scan, ty trotle. Tak Squeezy to není. Ale ne, počkaj, tak je to Dano!
A nemůžu to být jasné, protože než vidět ten jasný, tak jistě nejsem jistý. Páne bože. Ty, jak sa spúšťa, to sa nedá spúšťiť emergenci, keď je oné, keď... Nedá. Jaj, bože. Úplne nejvíc fail byl, ten první kill, mě viděl, kdo byl fialový? Matfes. Tak on mě viděl skákat do venty, ale on si toho asi nevšiml, já jsem skočil do venty před ním a už jsem myslel, že mě vybaví hned v prvním kole. Next time? Dano a... bože, kdo to bol? Koty sú čistí, išli celý čas so mnou. V tom případě to je buď Dano Exe, Break. A nebo, počkej, ty jsi říkal i Koty, že je čistý? Jo, aj Koty je čistý. Já jsem se Squeezim, jsem celou dobu chodil nahoře v navigačce a tam jako outučko a tak. Squeezy mě viděl dělat asteroidy a šli jsme dolů spolu a Squeezy to reportl dřív jak já. Takže teďko kdo? Dano nebo Break? Já bych jenom chtěl říct, že mám visual task dole na vyhození odpadku, jo? Takže jestli mi nevěříte, tak si můžete jít se mnou podívat teďka. Tak v tom případě to je Dano Exe. Dobré. Já jsem dělal outučko, tam si dělal listy. Našel jsi dolů, že? Ne, já jsem dělal navigačku, potom jsem šel nahoru. A asi byl by dotaz, ale... Ak to není Dano, tak to je Kubo. Kdo to je z nich? Squeezy mě viděl dělat asteroidy, poutaj. Jaký je Squeezy? Poutaj. Dobré, keď to není... Squeezy mě viděl dělat asteroidy. Vole, děláte si zemi prdol. To bylo to, že jo. To bylo pěkné, kámo. Kámo, já jsem 5 head. Vy mi ani nedecháte, aby jsme tásky fejkové a už mě volíte, vole.